tam to vezou. Mám pocit, že vlajky naznačují. Dobrý večer a společně s ním pana, co budete poslední, to by nám poslalo. Dobrý večer, dobrý večer. Takže další limuzíny. Všechny vítám na slavnostním zahájení 42. ročníku Mezinárodního filmového festivalu Karlovy Vary. Ale na letošním festivalu můžete vidět ve snímku můj brat Alisa Simon. Po 14. mi ctí přivítat vás letos na 42. ročníku Mezinárodního filmového festivalu v Karlových Varech. Dovolte mi, abych pozval na pódium americkou herečku, držitelku Oscara, René Zellweger. Dobrý večer. That took me all day. I like to try to learn a few important, polite words when I visit a country for the first time. So I always think most important is prosim and DK. And ještě jedno pivo? I know. He's established himself as one of history's most skilled and influential filmmakers. And his work will certainly be beloved and continue to resonate and inspire for generations. Predislav Pojar. Byl určitým překvapením pro mě, protože jsem ji nečekal a obzvlášť jsem nečekal ji dostat z tak příjemných a milých rukou.